Takže zdraví vás opět Speedy, vítejte u mého dalšího vydání ze série Need for Speed No Limit. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, tak mějte like a odběr, pokud ne, tak mějte dislike, mě to vadí nebude. Pokud nechcete přijít o mé další vydání ze série Need for Speed No Limit, neboli Asphalt 8, jo, Asphalt 8, tak vedle odběru máte malinkatý zvoneček, pokud na něj kliknete, tak nepřijdete o mé další vydání ze série Need for Speed No Limit, alias Asphalt 8. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit a já už se budu zdržovat a až to najde, tak jdeme hrát. Drop the bass.
Takže doufám, dámy a pánové, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak mějte like a odběr. Pokud ne, tak mějte dislike, mi to ani nebude. Pokud nechcete přijít o mě další vydání ze série Need for Speed No Limits alias Asphalt 8, tak vedle odběru máte malinkatý zvoneček, když ani ho kliknete, tak nepřijďte o mě další vydání ze série Need for Speed No Limits alias Asphalt 8. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a Speedy se s vámi to vyloučí a uvidíme se příště. Takže čus.